Všem je ale potřeba říct, jak mnozí fanoušci ví, že byl dlouho mimo hru kvůli zranění. Teď šance Karlových Varů. Hosté jdou do útoku a tohle byla obrovská možnost, kterou měl Ondřej Beránek. Jona Hutula teď tomu možná sám nevěří. Neměl se moc k tomu, aby mířil dopředu do útočného pásma. Tam už hosté jsou a teď Dominik Rachovina vychytal obrovskou šanci Tomáše Rachunka. Lukáš Pech, ještě Matěj Toman před brankou. Křižná přihrávka, Jakubovský dává gól! Toman se nevzdal, Kotouce znovu nebezpečně objevil na brankovišti Karlových Varů. Grieger má obrovskou šanci a je to gól! David Grieger vyrovnává! Kachyňa přihrává do útočného pásma, kde je Adam Kubík. Brent Harris ještě udrží útočné pásmo. Kubík v obrovské šanci, nepřekonal Frodla. A puk je ve středním pásmu. Kondelík ale posouvá puk na Gulaše. Gulaš v obrovské šanci, tyčka! Je to gól! Není! Ještě musí dorážet domácí hráči. Branka rozhodčími není uznána. Ale Valský zachytil to vyhození a obrací hru na druhou stranu. Jakub Valský nabírá rychlost. Jeho zadovka Pech teď měl obrovskou možnost. Procházka nevyšťoural Kotouč, ale Chlubna nemůže jít dopředu a je to šance pro Griegera, který promákl, je to gól! Ondřej Procházka a jede se na novo a motor teď rozhodně potřebuje zabrat. Gulaš dostane se ke střele, dává gól, je znovu srovnáno. Na jeden dotek na Brenta Harrise, který byl připravený, ale motor stále drží útočné pásmo. A to už více než minutou, tohle je neskutečný zákrok Dominika Frodla. Ještě Gulaš, další blok Ondřeje Procházky. Pícha na branku, kde Harris, je to gól, Brent Harris posílá motor do vedení 3-2. Motoru na přesilovce, Pech. Krásná přihrávka na Harrise. Jenomže jemu se střela vůbec nepovedla. Ještě 50 sekund. Zbývá do konce českobudějovické přesilovky. Gulaš a Brent Harris posílá motor do dvoubrankového náskoku. 4-2. Znovu střela z první a znovu do odkryté klece. Domácímu celku dlouhou početní převahu, sám se musel poroučet do kabin, protože ho rozhodčí vyloučili do konce zápasu a České Budějovice, i když